teda. To pere. Ty vole, ale jak už... Neka ty tím telefon. Ty krávo, ten je hustý. Máš bajek debil. Prostě tam nedělej to, vole, radši. Ty jsi černou, čum na to. Bude to hořet. Ty počuj, to je ten, vole, to je... Z toho utíká vodík. On by měl začít hořet. Zkus to odpalit. No, zkusím to. A to ti seru, vole. Ten magor to tady bouchne, vole, všechno. Tvé natáčej to radši, ty vole. Čurá to, no, to sežralo. Když tohle ten nechytá, čurák, vole. Počkej. Vole. Natáčej, furt natáčej. Chytá, už chytá snejťo. Jak to krásně bubá. Pojď si kouknout, vole. 50 vole, pojď si kouknout. 50 v tom, vole, v letačím roztoku. 50 hodí. Je to teplé. Jo, asi se tomu hřejvá, ty vole. Kolik to už má? Vole, to je mazec. Fuj. Ty vole, už to jde, vole. Krás. To začne prskat z toho, jak to? No, takže už vaří, vole, už se vaří dobře, ty vole. Ty vole. Už prská. Pojď se kouknout, vole. Už prská. Ty vole, jak se vaří, jochu, mazec, jak debil. Zkus to zapálit, vole, dělej, skon. Zkus to zapálit. Nedaj to tam. Fuj, vole. To je humáč. To začalo působit, ne. No, ne, vole. Ne? Tak jenom. To je jak ty chovočičky, vole. Nebo takový ten, jak to bylo v tom, vole. Ty krávo. Čarného andílce, jak se to spastovalo, jak tam měl takový ty koláče, vole. A bude z toho výborný maminčin koláček, jo. To je ta jedna hubka. Máme kurz vaření, vole. Tatík už není, vole. Vaříme s konopím. Já ten 50, abych mohl brát jak Ten už tam není, vole. Je tam. Tím jak chceš. Jestli bude platit, vole. Jo, za to máš víc. Ale přesně tam tady tu kádinku, vole. To je sežraný. Tak by mě zajímalo, jaký tam přinese, vole. A kam, vole. Do banky, já ti to vyměním. Počkej, něco, no už to chcípni, vole.